Čágo, jsem Carlos a vítám vás na zahradě. Po posledním neúspěchu, tím myslím to zavaření toho litinového ohniště, jsem si řekl, že sváření už bylo dost, tak pojďme se dneska podívat na něco jiného. Vidíte, mnozí z vás určitě znají oblíbenou akupilu od Parkside na dvě baterky. Žádnou velkou recenzi na ní dělat nebudu, už jich je na internetu až. Za sebe můžu pouze říct, že jsem s ní velice spokojený, už ji mám asi 2 roky, rok a půl, nějak tak podobně. Funguje výborně, ta výdrž opravdu na ty dvě baterky mi přišla jako fenomenální. Letos teda sleduju trošku pokles, nebude to problém teda v té pile, ale v těch baterkách, protože už je mám docela dlouho, tak už jsou unavený. Mám od nich tu dvojitou rychlonabíječku, dřív to fungovalo spolehlivě, vybil jsem 2 baterky, vzal jsem 2 z nabíječky a mohl jsem pokračovat téměř bez přestávky. Opravdu to vycházelo úplně perfektně. Mně se ta situace už trošku horší, 2 se mi nabijou, 2 se vybijou, mezi tím si dám pivko, ono se to stihne dobít a můžu pokračovat, takže už tam trošku prodleva je, ale jak říkám, nemyslím si, že to je problém v té pile, je to spíš problém v těch baterkách. Druhá věc, co mě na ní trošičku zlobí občas, je tady to zapínání, vypínání. Někdy se stane, že to fakt zmáčknu, nic se neděje, musím to mačkat 10krát, pak se to chytne. Nevím, jestli tam může být nějaký problém, třeba že to je nějaká teplná pojistka, když ji používám díl, protože většinou se mi to stane až po nějaký době, co už s ní pracuju. Pak jsem narazil na to, že tady vlastně asi jako jediná z těch pil, co mají v nabídce, nemá, nebo aspoň ne obrandovanou Oregon lištu a je tam i nějaký Parkside řetízek. Řetě jsem si koupil novej, ale říkal jsem si, když už tak to udělám komplet. Docela jsem si oblíbil Oregon obchod. Není to žádná reklama, jenom mi to přišlo nejjednodušší, že jsem scháněl řetěz Oregon a Oregon lištu, protože odjakživa to mám zafixovaný, když máte pilu, tak to musí být s Oregonem. Možná je to blbost, klidně mě opravte. Jsem jim vždycky napsal ty pily, mají tam i nějaký onlinový jako výběr, že si napíšete, co máte a ono vám to nabídne přímo to příslušenství k té vaší pile. A přišlo balíček s lištou a s Oregon řetězem. Tak, výměna si myslím, že bude hrozně snadná, hrozně rychlá, díky tomu, že na všech tady těch Parkside pilách, nebo nevím, jak je to u té benzínovky, ale jak u té velké aku, mám i tu malinkou na tu jednu baterku, tak je to vlastně tady na ty 2 kolečka, povolíte vlastně ten kryt, povolíte řetěz, nasadíte, vyměníte, utáhnete, je hotovo. Tak, pojďme na to a budeme si to vyzkoušet. Yes. Takže můžeme veselé dotahovat. Tak už na tom řetězu vidíte, že napíná kousek. Tak teď to tam sedlo, můžeme začít dotahovat. Tak, máme hotovo. Zkoušíme, jestli všechno pracuje podle našich představ. Vypadá to, že ano. Takže teď máme krásnou Parkside pilu s Oregon lištou a Oregon řetězem. Pojďme si to vyzkoušet. Pilka je připravená, řetěz nějak napnutý. Snad si neuříznu ostudu. Kdyby vás to zajímalo, ta koza je skládací, možná udělám nějakou třeba středeční 2minutovku, kde bych vám ukázal, jak to funguje. To je hrozně vlastně jednoduchý princip, závitovka, sklopíte dohromady, nezabírá to žádný místo, stabilita tam je. Je tam pár věcí, které bych udělal trošičku jinak, bylo to zase takové, že jsem se probudil, hele, já mám nápad, já si vyrobím kozu a udělám jí skládací, aby nezabírala moc místa, udělal jsem tam pár drobností, které bych změnil, ale o tom v nějakém příštím videu.
Takže za mě super. Doufám, že se vám tohleto video líbilo. Pokud to nezapomeňte na odběr, budu se na vás těšit příště a ze zahrady zdar.